Dobrý den, odpoledne, dámy a pánové. Já se vám pokusím v mé přednášce představit na příkladu výzkumu epilepsie, jak současná věda a technologie nám umožňují nahlédnout nejenom do mechanismů mozku, ale také lépe pochopit celou řadu onemocnění, u kterých nebo doposud věda nebyla schopná odpovědět na otázku, proč ta nemoc vzniká, jak by se mohla léčit. A jak říkám, v mém případě to budu hovořit o epilepsii, ale tyto metody se dají využít na celou řadu dalších onemocnění, od duševních onemocnění, schizofrenie, autismus, Parkinsonova choroba, jako příklad dalšího neurologického onemocnění. A to, co já tady zmíním, tak to bude jenom pár vybraných metod, protože ta nabídka, která současná věda a technologie nabízí, je nepřeberná. Takže obsah mé přednášky, ve zkratce, nejdřív si řekneme, co to je epilepsie a záchvaty. A tu přednášku vám provedu, jak by bylo možné, jak je možné odhalit příčiny epilepsie, které vznikají na poruch na základě odchylek nebo poruch ve vývoji mozku. Takže uslyšíte, jak se vyvíjí mozek od embrya až do dospělého mozku. Řekneme si něco o genetické podstatě těch onemocnění a jakým způsobem se onemocnění dají modelovat. Stejně tak si povíme o některých nástrojích studia těch mechanismů onemocnění a také, jaké jsou nové možnosti nebo příležitosti léčby. Tak, zeptám se, máte v okolí někoho, nebo znáte někoho, kdo má epilepsii? Zvednete ruku? Já, to vás tady je, pane jo. Mě by to nemělo překvapovat, protože epilepsie je jedno z nejčastějších onemocnění mozku. Postihuje přibližně 1% populace v rozvinutých zemích a odhaduje se, že celosvětově má epilepsii přibližně 60 milionů lidí. U nás aktivní epilepsii má populace velikosti Zlína nebo Kladna. A přibližně lidi, co se týče populace Brna, tak tolik lidí, má 400 tisíc lidí v České republice, zažilo nebo zažije za svůj život epileptický záchvat. Ale, pardon, zamířit. Takže epilepsie je definována jako trvalá náchylnost mozku vytvářet záchvaty. Každý mozek umí záchvat, ale v případě epileptického mozku ty záchvaty se objevují mnohem častěji a bez zjevné příčiny. A ten záchvat, to je ten hlavní nepříjemný příznak epilepsie, protože se objevuje zdánlivě, bez nějakého várování, náhodně. A ten záchvat je nějaká přechodná porucha funkce mozku v důsledku abnormálně vysoké aktivity neuronů či v důsledku jejich synchronní aktivity. Zpravidla to přirovnávám k mexické vlně na stadionu, kdy celý stadion jede tu mexickou vlnu a umí jenom tu mexickou vlnu. To samé se děje během epileptického záchvatu a ta mexická vlna, která začne například v tom kotli skalních fanoušků, tak je schopná se rozšířit i na zbytek publika. Tak podobný charakter má ten epileptický záchvat. Tady by se měl ukázat, jak vypadá teda ten neuron, který se chová, když se spustí záchvat, tak já tam budu muset přejít, protože to nejde automaticky, tak paní kameramance nebo režisérce zmizím na chvíli. Takže takhle se už nechová normální neuron, ale vidíte takovouhle salvu signálů, který ten epileptický neuron vysílá. A ten, kdyby tady seděl, tak bude tady náhodně s takovouhle četností vykřikovat a bude nás rušit. Takhle se normální neuron nechová. Ten se chová tak, jak má. Takže typický obraz chování epileptického neuronu. A takhle těch neuronů v mozku můžete mít 100 tisíce, miliony nebo dokonce v celém mozku. Epilepsie, jak jste tady zvedli ruku, je stále přetrvávající medicínský problém. Protože i když se vyvíjejí nové léky, tak stále každý třetí pacient na tu léčbu neodpovídá. To znamená, ty záchvaty u něho nebo u ní nejsou kontrolované.
A to se bohužel, i přesto, že jsou nové léky, nemění. Navíc i v současnosti u 2 ze 3 lidí my netušíme, co je příčinou té epilepsie. Ale co nás jako vědce trápí, je především tato skupina pacientů nebo lidí, u kterých oni nemají žádnou šanci na vyléčení. Prostě u nich ty záchvaty jsou pořád. A proč je ten stav tak neuspokojový? Těch důvodů je několik. Za prvé, pořád neznáme přesně ty příčiny epilepsie a proč ten záchvat vzniká. Epilepsie není jenom jeden druh. V současnosti máme asi 60 různých druhů epilepsií a tam se ty mechanismy mohou lišit. A i když budete mít jeden druh epilepsie, tak i v rámci toho druhu typu epilepsie každý pacient je unikátní. Takže i tam můžou být rozdíly a proto nemůžeme ani očekávat, že budeme mít takhle jeden lék, který dáme každému. Taková ta medicína už dneska není. Ta medicína měla být šitá na míru každému pacientovi nebo skupině pacientů, aby to bylo nejideálnější. Tak a ty příčiny epilepsie, řekl jsem, téměř 2/3 neznámé, ale jsou to epilepsie. Například můžou být, tam patří epilepsie geneticky podmíněné, ale může to být například po nějaké infekci, mozkovém úrazu, můžou to být po nějakém mozkovém krvácení nebo ischémii, při nádorech, při degenerativních onemocnění, ale jsou zde i něco, čemu se říká vrozené odchylky ve vývoji mozku. Ty jsou jedny z nejčastějších příčin epilepsií a o těch tady budu trošku dneska hovořit. Zde vidíte příklad chlapce, u kterého byla právě epilepsie, která nezabírala na léčbu a ta epilepsie byla v důsledku drobné odchylky ve vývoji mozku, která se nacházela v této oblasti. A zde vidíte záchvat. A protože u chlapce nezabírali žádné léky, vědělo se přibližně, odkud ty záchvaty asi vychází, protože zde byla ta malformace, tak pacient podstoupil vyšetření, kdy se mu přímo do té oblasti implantovaly elektrody, aby se potvrdilo skutečně, že to je ta oblast, která ty záchvaty generuje. Mladík podstoupil chirurgickou léčbu, kdy se ta malformace odstranila a od té doby je bez záchvatů. Ale ta operační léčba může lze nabídnout pouze malé skupině pacientů z celé té třetiny, které na tu léčbu nezabírají. Takže takhle jste viděli příklad pacienta s nezvladatelnou epilepsií, který ale byl úspěšně řešen chirurgicky. Takže já zde budu přehovořit o těch epilepsích na podkladě malformací, protože jedna z nejčastějších příčin. Ty malformace, ty odchylky ve vývoji v mozku vznikají právě během embryonálního vývoje, že dochází k narušenému vývoji buněk, které se účastní formování a vytváření toho mozku, nebo mozkové kůry, nebo nějaké oblasti. No a ty poruchy vznikají v důsledku toho, že ty buňky se špatně dělí, nebo jak už dál, ty buňky špatně migrují do oblasti, ve kterých se pak mají nacházet v dospělosti. A nebo ty buňky, protože jsou to mladé, vyvíjející se buňky, tak musí dozrát, aby se z nich staly dospělé neurony. A to se taky nemusí stát. To se můžou zastavit a holce nechovají jako dospěláci, chovají se jako děti. Takže pokud v nějakém tomto procesu dojde k poškození, vzniká nějaký typ malformace mozku. A to vidíte třeba zde, tady ty šipky označují tu bílou část, to je něco, o čem si budeme dneska hovořit, to je dysplázie. Ale tady vidíte malformaci, která postihuje jednu velkou mozkovou polokouli, jsou špatně vyvinuté závity a vidíte, že ta polokoule je mnohem větší než ta zdravá. Tomu se říká hemimegalencefálie. No ale takovýto mozek nebude moc dobře fungovat, než není správně vytvořený. Tak, jestliže budu hovořit o těch dysplázích, což jsou nejčastější forma těch odchylek, tak jaké jsou ty klinické příznaky? To jste viděli na tom chlapci. Nejčastější projev jsou epileptické záchvaty. Ty záchvaty bývají často farmakorezistentní, to znamená rezistentní k léčbě. Nedají se zastavit. Z těchto pacientů, který mají tu dysplázi, polovina z nich
nebo oni představují polovinu kandidátů chirurgické léčby. To jenom svědčí o tom, že to nelze zvládnout těmi léky. A především to postihuje pacienty nebo v dětském věku. Pokud budete mít takovouhle rozsáhlou malformaci, ten mozek nefunguje tak, jak má. To znamená, nemůže ani podávat takové výkony. Může tam docházet k opoždění vývoje. A když k tomu přidáte ještě tu epilepsii, která taky, mexická vlna, když má chce učit ve třídě, tak vám naruší třídu a ta třída se to moc nenaučí. Takže pokud tomu přidáte ještě tu záchvaty, případně nežádoucí účinky léčby, tak ten vývoj nebo ty funkce mozku nebudou dostatečné, takže tam může docházet k opoždění vývoje. No a jak to vypadá pod mikroskopem? Když bychom se na to podívali, tak normální kůra, jaký máme my, je pěkně seřazená. To je jako tak, že rozlišujeme pod mikroskopem nějakých 6 vrstev. Máme tam přítomny různé typy buněk a tady jsem chtěl říct, to si můžeme představit, jako jsme v Tesku nebo v nějakém nákupním středisku a máme tam prodavačky, máme tam hlídače, máme tam lidi, co zásobují. Takže i my v tom mozku máme různé druhy neuronů, které tam mají nějakou funkci a tady ty zelené, to jsou ty nejhlavnější neurony, které se podílí na tom zpracování informace a jsou takhle krásně uspořádané do vrstev a máme tam ty zdravé různé typy těch neuronů, podobně jako v tom supermarketu jednotlivé ty zaměstnání. To máte nějaký vymačkaný. jak se taková, tak se přesně taková ta kůra vrstevnatá vytvoří? To znamená, pokud se ten mozek vyvíjí, embryonální nebo u plodu, tak tady máme mozkové komory a u těch mozkových komor máme zárodečné buňky. Ty zárodečné buňky se dělí. Z těch, jak se dělí, tak z těch se vytváří budoucí neurony. A ty budoucí neurony po těch jejich výběžcích, které fungují jako lešení, migrují směrem do vzdálených oblastí a tam se takhle pěkně seskupí a vytvářejí nám pěkně ty jednotlivé vrstvy a zároveň nám dozrají. Takže takhle se vyvíjí mozek a po narození už ho máte krásně rozvrstvený. Takže tady to vidíte v reále, jak to skutečně vypadá. Tady jsou ty zárodečné buňky a tady vidíte, jak ty neurony krásně podle nějakých těchto lešení, skutečně se tomu říká lešení, jak migrují k povrchu mozku. A takhle se nám vytváří mozková kůra. Jestliže nějaký ten proces nějakým způsobem ovlivněný, ta kůra se nám naruší. Takže tady vidíme první typ takové dysplázie, kdy už vidíme, že tady je setřená ta struktura těch vrstev, buňky už jsou tady rozházené, jsou tady dokonce nějaké nezralé malinké neurony a už to nefunguje tak, jak má. A nebo máme tu vážnější verzi a to je jak rozsypaný čaj. A vidíte, to znamená, to nemá vůbec žádnou strukturu těch vrstev. Buňky jsou tam přítomy nějaké atypické. Tady uvidíte dál, tady jsou obrovské buňky s velkým tělem. Máme tady buňky, kterým se říká balónové buňky atd. A takhle zdravá kůra, když to porovnáte, nevypadá. A takováhle oblast mozku nám pak dělá paseku. Když se na to podíváte zase v reále, tohle máte u myšky, takže u myšky tady máte druhou a třetí vrstvu, a to je zdravá myška a krásně ty jednotlivé tečky, to jsou právě neurony tady v té druhé a třetí vrstvě. Tady máte myšku s tou dysplází a vidíte, že místo, aby byly takhle krásně seřazené, tak jsou rozházené po celé šíři toho mozku. Plus jsou tam přítomy takové velké a tady ještě taky ošklivé neurony, které odpovídají těm neuronům s velkým tělem. Kromě toho, že jsou tam špatné neurony, nezralé, špatní žáci ve třídě, který dělají neplechu, tak jsou i špatně zapojený. Aby mozek mohl správně fungovat, tak je zapotřebí, aby byl správně zapojen. Zapojení je hlavní organizační princip mozku. To, jako máte zadrátovaný internet, funguje vám krásně. Máte rozvod elektrické sítě, musí to být všechno správně. Jak je to špatně zadrátované, tak jako v případě těch poruch vývoje mozku,
takhle to normální, takhle to špatně zadrátované, lépe vám tam vznikne zkrat, který se lépe šíří tím mozkem. Takže i to propojení je tam špatné. No a co je příčinou toho, že se takhle ten mozek najednou rozhodne, že se bude špatně vyvíjet, že až že se špatně zapojí? To bylo velkou dobu tajemství. Věci, lékaři se domnívali, že jedním z důvodů by mohlo být, že se ta oblast, když se ty buňky takhle cestují, migrují, že se třeba během toho vývoje plodu nějak nedokrví a že se ho naruší. Pak bylo jedno období, velmi krátké teda, kdy se domnívali, že to je v důsledku infekce, která se dostane do mozku už v průběhu zrání v děloze. Modely, to nebyl nějaký model, který by to úplně napodoboval, aby se to mohlo studovat. Tam podávali nějaké látky, které zabránily růstu buněk, ale to nemělo moc společné s tou skutečnou malformací. Ale pak se vzneslo podezření, že by to mohla být nějaká mutace, že by tam mohl být narušený nějaký gen, protože ta dysplázie měla charakter jako tady něco, ty uzly, kterým se říká tubery, které jsou pozorovány v genetickém onemocnění neurologickém, kterému se říká tuberózní skleróza. To je zpravidla spojeno s vážnými malformacemi mozku, s těžkou epilepsií, s poruchou vývoje, ale může to být spojeno i s vyšším rizikem vzniku specifického druhu nádoru. Takže, ale když se podívali pod mikroskop, tak ta dysplázie a tady ten tuber vypadaly úplně stejně. To je úplně stejný. Tak se říká, to by mohlo být podobný nějaký mutace, jako způsobuje tu tuberózní sklerózu. Dobrá. Až, to byl rok 2015, kdy přišli kolegové z Koreje a ty udělali jednu elegantní věc. U těch pacientů, u kterých byla ta malformace odoperována, vzali tu tkáň, pomocí laseru a laserové disekce vyňali z toho ty abnormální buňky a díky moderním technologiím molekulární diagnostiky oni přečetli genový kód v těch buňkách v té dysplázi. A ejhle. Asi u třetiny z nich našli určitý typ mutace. Mutace v genu, který je stejně způsobný za tou tuberózní sklerózu. Rozdíl mezi těmi onemocněními je, že tuberózní skleróza je onemocnění nebo vzniká v důsledku mutace už zárodečné buňce. Ta už je tam přítomná, to znamená, jakmile vznikne zárodek, jsou tou mutací pak postižené veškeré buňky těla. Tady ta mutace asi vznikla v některé z těch buněk u té komory, ze kterých se pak vyvíjejí ty další. Proto to bylo ohraničení jenom na jednu oblast mozku. Tam to nedomigrovalo. A postupnou těma studiema si zjistilo, že skutečně se jedná o nějakou buněčnou kaskádu, která řídí dělení buněk, zrání buněk, je zodpovědná za tu jejich migraci, podílí se na metabolismu buňky. A tato kaskáda, který se říká podle tohoto genu mTOR kaskáda, byla právě odpovědná za to, že vznikne ta malformace. A všechny ty nadřízené orgány nebo ty kaskády, které regulují, tak postupně se zjistilo, že velká řada malformací mozku je způsobena mutacemi v této signální kaskádě. Takže jak to teda vypadá? Řekli jsme si, že máme komoru, zárodečné buňky, ty se nám dělí, migrují nám podél lešení, vytvoří nám krásnou vrstvu mozkové kůry. Pokud zde dojde k mutaci, ty buňky, které se z nich dělí, jsou taky mutované, ale už se špatně dělí, nedozrávají, zůstanou v nezralé formě a nedomigrují. Proto jsou rozprostřené po celé šířce té kůry. A to všechno v důsledku té jedné mutace, která se objevila během vývoje v mozku v několika buňkách. Ale ty všechny jejich děti, ten celý její klon, už je pak narušený a vzniká toho léze, která může být malinká, pokud je ten klon, je, který se ovlivní, je malej. Pokud ta mutace se objeví ještě časněji a ovlivní se větší klon, tak ta malformace klidně může postihnout celou polokouli mozkovou.
Takže tohle byl příklad, jak od pacienta přes molekulární genetiku se dospělo k tomu, co je příčinou těchto konkrétních odchylek ve vývoji mozku. Dobrá, to znamená, už se ví, že velká část těch displází, které způsobují tu nepříjemné epilepsie nereagující na léčbu, je způsobená mutacemi během vývoje mozku a ty neurony, které nesou tu mutaci, jsou právě tyto obrovské neurony. A to všechno kolem nich ještě se špatně zorganizovalo a vzniká z toho takovýhle ošklivý obraz. Co je ale příčinou těch záchvatů? Je příčinou záchvatů to, že to není uspořádané do vrstev? Je příčinou záchvatů to, že je to špatně zadrátované jenom? Nebo jsou příčinou, spouští se záchvaty tady v těch mutovaných neuronech? Nebo se spouští někde jinde? A co tady ty okolní neurony, které jsou atypické, jakou oni tam hrají úlohu? Jak to studovat? Jak ve třídě nebo v tom supermarketu zjistit, které z těch povolání tam dělá neplechu? Od toho máme vědu. Nejdřív ale musíme vytvořit nějaký realistický model, protože pokud chceme něco zkoumat, musíme to zkoumat na něčem realistickém. Jak se říká, nejlepším modelem kočky je kočka. A nejlépe ta samá kočka. Ale bohužel to nejde, aby jsme studovali u pacientů, proto si my musíme vytvořit model. My si umíme vytvořit model a studovat to v nějakých buněčních kulturách ve zkumavce. Ale tam nebudete zkoumat, jak se vyvine mozek. To už potřebujete celý organismus. Proto kromě těchto technik se používá právě i experimenty u myšek. A tam se to vyvolává tak, že v průběhu vývoje, když je ještě ta myška embryo, tak ta mutace, která se popsala, a může to být celá řada dalších onemocnění, se takhle dá modelovat, se zanese do té mozkové kůry a způsobí to, že ty buňky, které nám vytváří to lešení a ze kterých se vyvíjí, v sobě začnou mít tu mutaci. A ono se to začne pak vyvíjet, my tam přidáme ještě gen pro to, aby, když na ten tkáň posvítíme, aby nám zasvítila zeleně. Takže tady vidíte hlavičku myšky po narození a když na ní zasvítíte příslušným světlem, tak skrz tu kůži můžete vidět až do mozku a tady ona má ten nevyvinutý mozek. A tahle je ten náš model, který lze úspěšně studovat celé ty procesy tam. A my k tomu využíváme celou řadu nástrojů, tady se ještě vyvám k tomu modelu, to znamená, se koukáme nahoru na lebku u dospělé myšky, tady je ta velikost té léze. Tady vidíte, že místo, aby to bylo krásně seřazené v jedné vrstvě, tak je to napříč mozkovou kůrou rozsypané. A tady, co vidíte, jsou ty ošklivé neurony obrovské s mnoha výběžky. A samozřejmě ono to velmi rádo generuje epileptické záchvaty, které můžeme změřit tak jako u lidí. A tady vidíte nějakou základní aktivitu a tady v tom momentě začal epileptický záchvat u té myšky. Nereaguje to na léčbu. A my potřebujeme vidět, tak jak jsem řekl, kdo v tom mozku, kdo v té malformaci dělá tu neplechu a kdo to celý spouští. Moderní výzkum, a hovoříme tady především o mozku, využívá nejnovějších technologií. A pro mě je to fascinující, během posledních 10 let, nebo od začátku milénia, jak se ta věda rapidně změnila. Kolem roku 2000 já jsem dokončil vysokou školu a během těch 20 let, jak ta medicína, tak ta věda, to jde exponenciálně nahoru a poroste dál. A je to díky tomu technologickému rozvoji. Všude. Před 20 lety, tady to by si nikdo nepředstavil, že budeme mít počítač v kapse, foťák se vším. Dneska si bez toho nemůžeme představit. A tady jsou příklady jenom nějakých metodik. Já jsem to nepřekládal z angličtiny, to znamená, máme elektrody, které nám se sám můžeme injekcí zavést do mozku, tam se rozbalí. Máme elektrody, které se nám časem rozpustí. Máme elektrody, které jsou velmi ohybné. Můžeme snímat obraz přímo u volně pohybujícího zvířete, protože máme mikroskopy, které se dají přímo
umístit na lebku. To je tady. To jsou mini mikroskopy, které vám umožní rozlišení na úrovni buňky, nebo ještě pod úrovní buňky. Máme tady, že s těma buňkama můžeme manipulovat, můžeme geneticky modifikovat za určitou úpravu, aby jsme zjistili, co dělají. Jsou tady neskutečné nástroje farmakologie, kdy si můžete uvařit lék šitý na míru, jaký potřebujete dneska. Umělá inteligence vám to navrhne, chemik vám to vyrobí. To prostě nebylo a to jsou jenom vybrané příklady, co všechno se dneska využívat. Neuvěřitelné. A samozřejmě my to využíváme. A první, o čem bych tady, jsem přeskočil, něco nepřeskočil, a první, o čem bych tady hovořil, tak to je, jak můžeme sledovat ty jednotlivé buňky. Na čem jsou založeny ty techniky? Je to kombinace technologie mikroskopické s molekulární genetikou. Pokud je nějaká buňka aktivní, tak společně s tím v buňce nám roste množství kalcia. A to se dá zobrazit. Já nevím, proč mi to tady nejde automaticky, tady mě to neposlouchá. Takže jak to betrává, možná zeslabit. Takže co tady vidíte je buňka, která když je aktivní, tak jak jste viděli ten epileptický neuron, tak se trošičku rozsvítí, to ještě uvidíte, a tady se nám zvýší množství kalcia buňce. Šup. A vidíte, trošku se rozsvítila, souhlasíte, vidíte, jak se rozsvítí, to ona v sobě má látku, která pokud se na ní naváže látku, tak ona začne emitovat světlo. Ano? To znamená, má nějaký kalc v sobě, nějaký protein, nějakou bílkovinu, která je citlivá na vápník. Jestli se navážete z vápník, změní se ta chemická struktura to látky, která začne vyzerovat nebo emitovat nějaké světlo. A to světlo lze detekovat. Takže pomocí těchto látek lze studovat aktivitu buňky. A dřív se ty látky musely do buňky zanášet chemicky skrze membránu. Dneska té buňce můžete říct geneticky, vnesete do ní kód a řeknete jí, produkujte mi tento kalcium citlivý, vápníkově citlivý protein s tím fluorescenčním indikátorem, když se na tebe ten vápník naváže. Takže takže máte právě tohle, to je ten gen pro ten protein, který váže kalcium a emituje pak to světlo. To si můžete vytvořit takhle celou myšku, že to bude mít v každém neuronu, nebo si můžete vzít nějaký virový vektor, v současnosti používáme 3, buď je to lentivirus, to jsou HIV, to je odvozených od HIV vektorů, herpes simplex virus, to je pěkný, velký, do toho se vejde hodně informace, anebo adenovirus, nebo s ním spojené viry, takzvaný AAVčka. A my je nepoužíváme, používáme pouze současná věda, ale i medicína už je používá k tomu, to jsou pouze jenom pošťáci, který přenesou tu genetickou informaci do buňky. My jsme z nich, se z nich vymazala ta infekčnost a my jenom chceme přenes tento gen do buňky, aby začala produkovat tento protein. Takže my to můžeme mít buňku, nebo se to může pomocí právě těch virových vektorů injikovat do mozku, nebo infúzí, cokoliv, a přenese do buňky, uvolní se ten gen a buňka začne produkovat ten protein. To znamená, kdykoliv bude ona aktivní, rozsvítí se. Takže využíváme této technologie. A my ty technologie využijeme tak, aby jsme se podívali, co kdo tam dělá. To znamená, do všech těch buněk, zeleně jsem to označil, vneseme tento gen. Říkal jsem, že využíváme kombinace molekulární genetiky. My si pomocí té molekulární genetiky můžeme dnes označit jakýkoliv typ toho neuronu v mozku. To znamená, podobně jako v supermarketu, my si různými barvami označíme různá povolání. Skladník červeně, tady ten mutovaný neuron si můžeme obrazovat nějakým fialově a td. Tak možnosti jsou neomezené. Takže my budeme vidět aktivitu celé té populace
Uvidíme to v zelené barvě, když ta buňka bude aktivní. A červeně my pak, ne, ale my pak v té populaci podle těch dalších barev rozeznáme, o jakou buňku se jedná. Dává to logiku. Vy byste byl pěkně v černé, vy byste byl v žlutý mikině, v mikroskopu bych pána viděl v červený mikině a sledoval bych vaši aktivitu, nebo by poslouchal mikrofonem a zjistil bych, kdo tady dělá tu paseku a pak bych řekl, a pán v červené mikině, ten tady dělal toho, tu neplechu, když jsem sněl tu aktivitu. Takže to je první podmínka. No a druhá podmínka je, zapotřebí se do toho mozku nějak podívat. Takže řekl jsem, máme dneska například ty mini mikroskopy, které se dají přidělat přímo na lebku a ta myška s nima chodí. No, potkám. Nebo se dělá technika takzvaného kraniálního okna. To znamená, myšce se ta lebka stenčí a to tak, že je průhledná. Poznali byste tady, že tady je lebka ještě? Nepoznali. Nebo se překryje takovým speciálním sklíčkem, aby se tam nezanechla infekce. To znamená, tady se opravdu koukáte do mozku, vidíte krásné cévy. Tady se snímá zároveň EEG. A tady, co svítí takhle tou bělavější barvou, to jsou místa, kam se zanesly pomocí injekce ty viry pro informaci, aby se tam ten kalcium citlivý protein, vápník citlivý protein produkoval. No a když se tím podíváte pod vlnovou délkou, tak tady červeně vidíme ty hodné neurony, policisty a zeleně vidíme ty, které produkují právě, mají v sobě ten zelený protein. Tak. A teď už uvidíte něco skutečně jako pohled do mozku v reálném čase. Ta myška už má záchvat. Tady máte ty DN, to jsou ty mutované neurony. Vidíte, jak je obrovský tady ten oproti těm jiným. A už jsme záchvatu a takhle se ty buňky rozsvítějí. Tady to je neuron policista. Tady to ta obrovská, vidíte asi, jak je velký? To je ten mutovaný neuron. Tady je nějaký zdravý neuron. Takže v průběhu záchvatu vidíte, můžete sledovat, jak jsou ty jednotlivé neurony. Tohle se možná byla ta mexická vlna, která už tam projela. Jak jsou ty jednotlivé neurony aktivní a můžete sledovat, kdo a jakou úlohu hraje. Tady ty byly zelené, tady ty byly bílé, tady ty byly červené. A tady už se nám to uklidňuje, to už jsme ke konci záchvatu a ty buňky už tam utichají. Šup, ještě chvilku držej. A jdeme od začátku. Takže pomocí kombinace těchto technik vy můžete nahlídnout do mozku a podívat se, co která buňka dělá. A rozklíčovat tak, kdo to spouští, kdo ten záchvat ukončuje, kdo se do toho přidává. A skutečně to vypadá tak, když se na to podíváte, že na základě těchto výsledků první, kdo začne generovat tu epileptickou aktivitu, jsou ty mutované neurony. A nevadí ani tak, jestli jsou tam rozházené nebo nejsou, ale že jsou to ty neurony, které nesou tu mutaci. To jsou ty prvíti, který to asi pravděpodobně všechno spouští. To jsme se na ně pouze ale jenom dívali. Na základě toho jsme to odhadli. Ale my to můžeme ještě zkusit jinak. Tak, jak jsme identifikovali pána, že bude ten zlobivý, já jsem si vybral vás, tak snad vás to nebudeme vadit, tak jsme to vypozorovali, že pán to tady spouští, ten nepořádek. No tak my si ho přímo ovlivníme a zkusíme ho zaktivovat a uvidíme, jestli vás všechny bude rekrutovat nebo zavezme do toho záchvatu. A to se dělá v současnosti jinou technikou. Ještě než se k ní dostanu, tak kromě toho kalcia máme i nějaký moderní metody, které skutečně můžou měřit v reálném čase skutečně nejenom ten kalcium, ale skutečně jak ta buňka je aktivní, ale to už je dneska opravdu vyšší dívčí, ale ty možnosti jsou. A skutečně vidíte to, jako byste přímo měli elektrodu v té buňce, to jsou zase ty špatné neurony, především tady, a oni jsou ticho, ticho, ticho a najednou nám vykřiknou, udělají výkřik a zase stichnou. Ale když se spustí záchvat, tak vykřiknou a křičí dále a ostatní se k ním přidají. Takže jak si otestovat, jestli opravdu je to ten, který to spouští? Toho se využívá zase jiné genetické techniky a tomu se říká optogenetika. Slyšel někdy někdo o optogenetice? Nějaký nadšenec? Slyšela jste? Ještě někdo slyšel o optogenetice? Taky?
To znamená, je to metoda, kdy můžete buňku, zase buňku jakéhokoliv těla, ale pro nás, co studujeme mozek, jsou to samozřejmě neurony, můžete ovlivnit tu buňku, můžete ji aktivovat, nebo že můžete inhibovat. Ale to tak s velkým rozlišením, že na milisekundu. Můžete ji na milisekundu aktivovat a uvidíte, co se stane. Může ji aktivovat sekundu. A ta technika, zase dneska máte celou paletu různých možností, jak ty buňky aktivovat, ale ten princip vychází z toho, že v buňkách sinice je něco v membráně, jontové kanály, které, když se na ně posvítí, tak ty kanály se otevřou a tu buňku buď to aktivují nebo inhibují. A je to toho důvodu, aby se ta sinice třeba pohybovala za světlem. Ano, protože světlo je důležité pro ní a pro tu fotosyntézu. A to je příklad toho jontového kanálu. Zasvítí na to světlo, kanál se otevře, v tomto případě se nám buňka aktivuje. Jiný kanál by byl takový, že ta buňka se inhibuje. Takže oni to popsali v těch řasách a sinicích, vzali to experimentálně, ten gen pro tento jontového kanálu a vnesli to do neuronů. Neuron to nemá. My nemáme takové kanály jako sinice. Ale teďka, když na ten neuron bychom zasvítili, tak bychom ho buď to aktivovali nebo inhibovali, což uvidíte dál. Takže ten princip je ten samý. Buď to máte geneticky udělaný, nebo si tam do nich zanesete ten gen od sinice. A oni ho začnou produkovat, ten protein, který je kanál, který je citlivý na určitou vlnovou délku. Takže tady máme právě ten kanál, nebo to je pumpa, který se říká halorodopsín a je to takzvaný inhibiční opsín. To znamená, když za to zasvítíte žlutým světlem, otevře se kanál nebo se tam nastartuje nějaká pumpa, která vám tu buňku utlumí. Takže tady vidíte buňku, která když se aktivovala, takže ona vám takhle, ta buňka se aktivuje a zasvítí na ní tím žlutým světlem, otevře se kanál a buňka se vám zainhibuje. Sklidní se, zase vypnete světlo, buňka pálí, zasvítíte, vypne se. Takže takhle můžeme velmi rychle ovlivnit chování buněk. Druhý příklad jsou ty aktivační opsíny. Takže buňka, která obsahuje něco, čemu se říká CHR2, channel rhodopsin 2, tak je citlivý na modré světlo, otevře se jontový kanál a hleďme, buňka se nám velmi aktivuje. Ano? To znamená, to je, tady začal produkovat aktivační opsín, já bych na ně zasvítil modrým světlem a pán by tady začal dělat neplechu. Tak a viděli bychom, jestli je schopný spustit ten záchvat. Příklad optogenetiky, nejkrásnější na srdíčku, inhibiční opsín. Žluté světlo a srdíčko se nám zastavilo. Vypneme a srdíčko pracuje dál. Na neuronu to takhle neuvidíte. To bylo to, co jsem ukazoval předtím. Tady to je velmi elegantní, že? Takže to je... ještě jednou, nebo už nám to nechá. Krásný. A opravdu to je nástroj, který nám umožňuje studovat chování. Různé druhé chování. Takhle můžete vypnout vzpomínky. Kdo tady viděl Total Recall? Total Recall, neviděl jsi s Arnold Schwarzenegger Motinový? Tam implantovali vzpomínky, mazali vzpomínky pomocí tady toho. To dneska u těch myšek jde taky. Není to špatný. Takhle můžete vymazat vzpomínky třeba na nějaký špatný zážitek. Takže psychiatři potom něčem toužím takhle. No. Nejsme tak daleko, co před 20-30 lety bylo z sci-fi. Ale samozřejmě tady chci jenom zdůraznit, že to je krásný nástroj, už to vypnu, jak studovat, co nám ta daná buňka ovlivňuje a jak nám ovlivňuje nějaký procesy nebo chování. Můžete vypnout něco, zapnout něco, z myšáka, který byl dobrákem, se stane agresor, začne bušit do druhého a podobně. Takže je to krásný nástroj ke studiu mozku. Ale samozřejmě studium onemocnění mozku. To má, tady je ten scénář, který se vám říkal. Vezmeme ty mutované neurony a do nich zaneseme právě ten aktivační opsín. Tady je máte, ten žlutý, to je kombinace červené a zelené.
má zelené, je ta mutace, červená, že v sobě obsahuje i ten aktivační opsín. Takže tady natáčíte, nahráváte EEG u té myšky a tady nyní začnete stimulovat ty mutované neurony. Dobrý, dobrý a ejhle. Takovýhle záchvat vám ta myška vystřihne. Když to vezmete třeba tady kolegyni, bych si ohutal, tak jestli vy hrajete nějakou úlohu, to znamená, vzal bych ty okolní buňky, ne ty mutované, a zase dal bych do nich opsín, zastimuloval bych a viděl bych, jestli vy jste schopná spustit záchvat. A viděl bych, že ne. Takže tohle je takové to potvrzení, tamto jsme se předtím pasivně dívali, ukázali jsme na pána v červeném a teď bychom to ještě potvrdili, že skutečně on je ten, který spouští ty záchvaty. A jeho je zapotřebí ovlivnit. To znamená, chirurgická léčba fajn, ale jsou tady různé druhy těch epilepsií, které ty mechanismy mají podobné, to znamená, jsou tam buňky, které hrají neplechu, ale ty příčiny jsou jiné. A je může to být opět na podkladě mutace a my potřebujeme, abychom ty neurony uklidnili, umravnili. Samozřejmě, když to bude nějaká ohraničená léze a budete ji dobře vidět, je možný to odstranit. Ale nikomu se moc nechce do operace mozku. To znamená, byl ale v některých řadě těch epilepsích závažně postižený celý mozek. To znamená, tam celý mozek odstraníte. Takže tam se hledají nové způsoby, jak tu epilepsii léčit. A zase jsou to metody, které jsou založené na nějaké genové manipulaci. CRISPR. Čtete pořád v novinách. Kdo zná CRISPR, kdo o něm slyšel, taky výborně. Znáte víc lidí s epilepsií než CRISPRu, tak to je dobře. Ale skutečně v novinách se to představuje jako opravdu genové nůžky, které vám vyseknou tu mutovanou část a opraví. Nebo to nahradí něčím jiným. Tak ideální to ještě není, ale ta genová léčba v současnosti se rapidně rozvíjí, a to jenom kvůli epilepsii a především léčba nádorů a celé řady geneticky podmíněných onemocnění. Takže už dneska genová léčba funguje ve větší či menší míře. Právě a lidi, kteří například dřív umírali, tak díky té genové léčbě dnes přežívají. A bude se rozšiřovat čím dál tím víc. Jako si někdo v 70. letech, 60. 70. letech nedokázal představit, že umělé oplodnění bude reálné. Dneska je to normální. Nikoho to nepřekvapuje. Takže i toto bude cesta v tom lékařství a těch cest je mnoho. A právě se může užívat ty techniky genových editací. To znamená oprava toho genu. Opravíme tam, protože jsou to ty neurony, které jsou špatné, které v sobě mají tu mutaci. My už nezachráníme ten špatně vymutovaný mozek, ale možná umravníme pouze ty mutované neurony, které tam dělají tu paseku a to pomůže. Ten pacient nebude muset mít operaci. Nebo se tam vnese jiný gen. Vnese se tam gen proto, aby se ten neuron uklidnil, který ho utlumí dlouhodobě. Také probíhají tady první studie. Takže tady vidíte CRISPR-Cas v akci, jak edituje DNA. A skutečně to, co tady lze, nebo v té medicíně, je, že ta genová editace úprava může se udělat nějaké zárodečné linie, aby se zabránilo právě vzniku nějaký geneticky podmíněného onemocnění. Může se proběhnout, se předpokládá, v časném dětském věku. Například ještě než dojde k rozvoji té epilepsie, zjistí se tam nějaká ta genetická příčina, tak pokud to spravíte ještě, když ten mozek má kapacitu se sám nějakým způsobem upravit na to poškození a vyvíjet se normálně, můžete zabránit tomu, že v budoucnosti vznikne závažná epilepsie nebo nějaké opoždění vývoje. Pokud zasáhnete brzo, podobně jako s nádorem, čím dřív zasáhnete, tím menší následky. V té dospělosti už to může být výzva, tam už se spíš tu mutací, tam už pokud už ten mozek pod tím vyrost a už se pod tím choval, tak tam se asi neočekává, že by to nějak příliš pomohlo. Někdy se ukazuje, že to může zastavit tu epilepsii, ale už to nepomůže s tím, s tou normální funkcí mozku, takže
ten vývoj je tam skutečně opožděný a ten mozek nemá takový výkon, jaký by má ten zdravý mozek. Ale pokud tady bude přetrvat epilepsie, pak může přijít na místo právě ta genová léčba, kdy jsem říkal, že do toho mozku se může vnést zase pomocí těch virových vektorů nějaký gen, který tu buňku utiší nebo zabrání tomu, aby se chovala normálně, ale aby nemohla přejít do toho epileptického režimu. A může to být lokální aplikace nebo právě aplikace infuzí, protože zase, jako je farmaceutický průmysl, v současnosti jsou společnosti, které se zabývají výrobou těch virových přenašečů. A to tak, aby ty virové přenašeče například procházely jenom do mozku, ne do jiných orgánů, nebo jenom do jater. Takže hledají ty ideální posly pro jednotlivé typy orgánů. Tak, takže já jsem vám tady trošičku nastínil na jednom takovém příkladu, kterému se věnujeme my, jak moderní technologie umožňují zkoumat mozek, a to bylo pro, to jsem vám dal špičku ledovce, to jsou technologie neuvěřitelné a fascinující, které mají pomáhat. A stejně tak jsou to i technologie, které v budoucnu nám budou poté, co pochopíme, co je příčinou těch onemocnění, tak nám umožní i mnohem lépe léčit. A my se právě konkrétně epilepsii věnujeme. Viděli jste příklady právě z týmů z našeho centra, které se této tematice věnují. Například to zobrazování je z laboratoře pana doktora Nováka a jeho týmu, který má s ním bohaté zkušenosti ze zahraničí. Optogenetiku, aktivace, genetická modifikace těch epileptických neuronů. Tak to je zase kolegyně Kilarová, kolegyně Králíková, kolega Kudláček. Jsou tam kolegové a kolegyně, kteří studují úlohu podpůrných buněk glií na vzniku onemocnění mozku, protože glií je mnohem víc než neuronů a jestliže je něco špatného s těma, co nás má, o nás mají pečovat, no proč říkám o nás, já jsem člověk, který má neurony, pardon, takže které pečují o té neurony, tak to taky není, takže taky odpovědné za celou řadu nemocí. Takže jsme u nás v Praze obrovské centrum, Epileptologické výzkumné centrum Praha, které druží právě pracoviště především druhé lékařské fakulty, a to jak experimentální, tak klinické. Dospěl klinika neurologická, klinika dětské neurologie, ale máme zde i partnery z Akademie věd, z ČVUT, ale i řadu zahraničních partnerů. A právě díky této usilovné spolupráci napříč my můžeme posouvat ty hranici vědy a toho poznání, protože to je věda, je ten jediný způsob, jak posouvat tu medicínu dál a dál a zvyšovat její úspěšnost. A zase jedním z těch fenoménů moderní doby je, že skutečně ta medicína s tou vědou se úzce propojuje, znamená dneska například zjistí mutaci, jsou schopní na vašem mozku ve zkumace otestovat ten význam té mutace, najít léčit ji na míru a používat v klinice. A ta spolupráce mezi tou vědou a tou klinickou praxí bude jen a jen narůstat. A to díky právě i tomu technologickému pokroku. A je možná, že někdo z vás bude i nějakým vědcem, které tyto techniky bude používat nebo to naše poznání posouvat dál. A já vám děkuji za pozornost.